Na chatu dnes s Davidem Kučerou povídáme si o spořících účtech, ale přidáme i jiné produkty, které by mohly přinést nějaké zhodnocení finančních prostředků, pokud je máme volné. Možná bychom v úvodu mohli říct, jaká je taková ta zásadní charakteristika spořícího účtu, jak se třeba liší od běžného. Ono těch rozdílů tam příliš není. V podstatě je to běžný bankovní účet, který má nějaká svá omezení, například výběry z tohoto účtu mohou být omezené třeba z bankomatu a podobně. Někdy už se dávají samozřejmě i platební karty ke spořícím účtům. Většinou je to i poplatková struktura. Vedení toho spořícího účtu zpravidla není poplatkováno. Na druhou stranu třeba každý druhý, třetí výběr v měsíci už může stát třeba kolem 30-40 korun. Nestrácí se potom trošku ten rozdíl mezi tím běžným účtem a spořícím účtem, právě protože třeba i na ten spořící už je navázáno třeba internetové bankovnictví, dávají se k němu platební karty, vlastně si můžete kdykoliv vybrat finanční prostředky. Já si myslím, že úplně nestrácí, protože právě omezením těmi poplatky, co zaplatíte za transakce v rámci spořícího účtu, většina lidí raději udělá to, že si přesune peníze ze spořícího na ten běžný a tam využívá vlastně ty transakce, protože dneska řada běžných účtů je i zdarma, pokud splníte nějaké základní podmínky. V podstatě, že vám tam chodí třeba mzda a podobně, což ty spořící většinou takhle nejsou. Termínovaný vklad je také vlastně možnost, jak nějak zhodnotit finanční prostředky, jak ty pracují. Zase je to obdoba spořícího účtu, ale máte tam vázané ty peníze na určité období, například měsíc, kvartál, popřípadě celý rok. A čím déle ty peníze jsou vázané, tím více je ochotna banka nabídnout odměny, to znamená tím vyšší úrok. U těch termínovaných vkladů se úroky dneska pohybují třeba kolem 0,7% a podobně. Jak jsou tyhle ty účty chráněny zákonem? Tak tam funguje garance vkladů, je to do 100 000 euro a 100% částky vložené na jednorodné číslo. Pokud bych navštívila finančního poradce a chtěla bych, aby mi vymyslel nějaké finanční produkty, které by mi zhodnotily peníze, jak takový rozhovor vůbec probíhá, jak taková spolupráce probíhá, co obvykle může nabídnout a jak se potom pracuje dál vlastně? Já si myslím, že pokud se rozhodneme navštívit finančního poradce, tak určitě z důvodu ne toho, že bychom chtěli vybrat spořící účet, ale že už chceme nějakým způsobem investovat, to znamená s těmi penězi zacházet sofistikovaněji. A v takovém případě je dobré, pokud to má být investiční poradce, aby skutečně měl řádné certifikace na investiční poradenství. Je stále málo finančních poradců, kteří skutečně mají tyto certifikace. Většinou nemohou nabízet investiční poradenství, že by vám řekli, tento produkt je pro vás vhodný, ale v podstatě zpravidla mohou dělat jenom to, že vám představí určité typy produktů a řeknou, vy si vyberte kliente. To, že se v reálu to takhle neděje úplně. Právě protože on má třeba smlouvu s nějakou finanční institucí a tím pádem vám nabídne ten produkt právě, za který je placen svým způsobem. Určitě, on bude ale placen za všechny ty produkty, které nabízí. Rozdíl v zásadě je v tom, že investiční zprostředkovatel, což je většina finančních poradců, vám nesmí poradit, ale musí vám dát vybrat z celé škály produktů, protože vy si potom prstem ukážete na konkrétní produkt a nesete za to zodpovědnost, že jste si špatně vybrala. V případě investičního poradce ten vám skutečně dává doporučení třeba na konkrétní produkt, ale pak tu zodpovědnost potom při vyhodnocení, chybném vyhodnocení toho klienta nese on. Určitě je asi lepší mít odborníka, který se pohybuje právě v tom finančním světě a zná různé produkty a nejít na vlastní pěst. To byste nedoporučoval. Co se třeba odehrává právě i v rámci takového toho jednání na vlastní pěst? Jaké typy třeba různých věcí se objevují na trhu, které jsou velmi nebezpečné, riskantní a lidé při nich mohou ztratit peníze? Všichni známe internet a rádi ho používáme na různé nákupy a dneska se nakupují dokonce už i investice vlastně přes internet. A tam je potřeba právě počítat s tím, že skutečně ta investice je pouze zprostředkovaná. To znamená, když nám ten konfigurátor něco nabídne a nabídne nevhodně, tak samozřejmě potom můžeme prodělat velké peníze. Zkoušel jsem pár takovýchhle vyhledávačů a když mě to na nějakém horizontu pětiletém při vyváženém profilu nabídlo třeba investici do zlata, tak je to obrovské riziko a v tu chvíli skutečně můžu prodělat rázem třeba 10-15% během okamžiku. Takže tam bych si na to dával pozor. Myslím si, že investice není vhodná teda takovýmhle způsobem sjednávat. Pokud spolupracuji s finančním
finančním poradcem nebo investičním poradcem, tak jaké informace vlastně bych měla já o sobě dát vědět? On samozřejmě potřebuje znát tu finanční situaci toho svého klienta, ale co všechno patří do toho portfolia těch vědomostí a co naopak třeba nemusím sdělovat? Tak pokud bychom se bavili o investičních poradcích, tak ten má povinnost vlastně s vámi udělat takzvanou bilanci, to znamená znát vaše příjmy, znát výdaje, znát samozřejmě, jaké máte rezervy, protože pokud budete mít nulovou rezervu na nepředpokládané výdaje například, tak bych nedoporučoval vůbec investovat. A v takovém případě potom pro vás navrhne investici, která je pro vás vhodná, ať už je to časový horizont, například si řeknete, za 3 roky chci rekonstruovat, budu potřebovat 200 tisíc té investice, tak aby skutečně to bylo naplánováno, tak že je můžete z toho vybrat bez nějakého rizika nebo s minimálním rizikem. Naopak, když si budete spořit na důchod, tak samozřejmě ta investice může být odvážnější nebo dynamičtější. Jaká je spolupráce s tím finančním nebo investičním poradcem? To znamená, je to člověk, který vás vlastně provází těmi vašimi financemi dlouhé roky, je s vámi, dejme tomu do určitého horizontu, třeba když chcete spořit určitou konkrétní částku, je to obvykle, že to tak i platí, nebo je to takový náhodný člověk, kterého potkáte na začátku nějakého spoření, on vám něco poradí, vy se podle toho zachováte a tím to končí? Já myslím, že by to měla být právě ta varianta, že skutečně je to takový ten průvodce životem. A pokud takovému člověku dáte důvěru, že vás skutečně bude doprovázet a budete s ním řešit veškeré svoje finanční záležitosti. Sám mám klienty třeba už 10 let a asi nejkrásnější na tom je, že vidíte, jak se to všechno vyvíjí a posouvá dál a že skutečně ti klienti s vámi bohatnou. Mohou si třeba lidé prověřit toho finančního poradce, protože jako někoho vám doporučí, třeba dejme tomu někdo, ale nicméně jsou takové seznamy třeba nebo nějaké reference. Základem bych řekl, že je skutečně registr České národní banky, takže třeba investiční poradci skutečně můžete je tam nalézt a zjistíte, jestli je to jenom zprostředkovatel nebo investiční poradce. Já si myslím, že jinak skutečně je to na základě referencí a možná spíše dlouholetých referencí, než že teďka jsem se s někým setkal, já ti ho doporučuju, protože se mi líbí. Takže tam se nedá jednoznačně říct. Myslím si, že je to pro mě jako s lékaři, taky jdeme za někým, kdo má třeba zvuk jeho jméno a prostě někdo nám ho doporučil, že skutečně. Tak jsme zmiňovali různé produkty, které mohou v současné době se využít. Některé jsou horší, některé jsou lepší. Kam vy řadíte třeba stavební spoření, které je takové jednoznačné, transparentní, už nějaký čas tady běží. Lidé opravdu jeho prostřednictvím naspořili finanční prostředky, provedli rekonstrukce, brali si úvěry a podobně. Jaká je jeho budoucnost nebo současnost? Tak, já myslím, že stavební spoření pořád patří mezi takové ty konzervativní produkty. Není to samozřejmě investice, je to typ spoření, je tam právě ta garance. To znamená, že někdo, kdo skutečně nechce podstupovat žádné riziko, tak si vybere stavební spoření. Je ale potřeba počítat s tím, že to nemusí být vhodné v okamžiku, kdy zakládám nové stavební spoření a vím, že budu třeba za čtyři roky ty peníze potřebovat a nebude to na účel bydlení. To znamená i tam zvážit, aby nezůstaly zamknuté ty peníze na dobu 6 let. Protože samozřejmě při ukončování stavebního spoření předčasném se vrací státní podpora, ale je placena i sankce většinou 0,5% nebo i více z cílové částky. A ještě ten, vlastně to stavební, to se tam zohledňuje nějakým způsobem vlastně na konci třeba toho stavebního spoření. To je jedně souvislosti s úvěrem, pokud by lidé si chtěli brát jinak, když skončí 6letá lhůta, tak potom bez jakýchkoliv důvodů je možno si ty peníze vybrat a použít na cokoliv. Přesně tak, můžete na to, za to nakoupit i auto, není tam žádný účel navázaný. Tak děkuju mnohokrát, poprosím vás, abyste stále ještě zůstal s námi a věnoval se otázkám od našich diváků. Díky.